Takže ahoj lidičky. Jestli mi zase svedou ten blbý foťák. Takže ahoj lidičky, já jsem Maki a vítám vás u tohoto nového videa. Je to moje první video z LPS a je to taková jenom jako taková, ježišmarja, blbý foťák. Je to jenom taková jako malá blbost, taková malinká informačka, sorry za tady ten reflekt, ale prostě tam je. Je to jenom taková menší informačka, takže to točnu takovou kvalitu. Prostě to. Jo, mi to ani nedalo. Prostě je to taková informačka. Na tomto kanále najdete jenom takový ty videa z LPS, prostě jakože příběhy a takový skeče. Za chvíli už mám přetočený 2 videa, co nechte překvapit, co to bude. Za chvíli to bude na mém YouTube channelu, takže já doufám, že se na mém kanále docela pobavíte, že se budete dále dívat na mé videa, že mi dáte odběr, like, komentář. A prozatím ahoj! Vypadá se to? Ne.